Ahojky přátelé, vítám vás dneska u již 11. dílu s mým vlastním skicákem. Nyní se vlastně díváte na prosincový díl s vlastním skicákem 2020 a to znamená to, že tento měsíc je poslední, kdy takhle společně přes videa tvoříme do tohoto skicáku 2020, ale ještě tahle ta kresba, kterou vám dneska zadám, tak ta ještě bude soutěžní a bude až do ledna. S tím, že bych chtěla říct důležitou věc, následně od ledna začneme tvořit spolu takto na videa do tohoto nového skicáku 2021. Doteďka jsem se snažila, aby ta videa vždycky vyšla prvního dne v novém měsíci, ale až bude 1. ledna, tak já si myslím, že na Silvestra to bohužel natočit nestihnu. Takže to vypadá, že další díl s vlastním skicákem vyjde buď 2. nebo 3. ledna. Takže tu kresbu, kterou vám dneska zadám, tak stihněte nakreslit a zveřejnit na svých Instagramech do 1. ledna. Ještě podám takové info, tyhle skicáky samozřejmě prodávám pouze na svém e-shopu dominovak.cz. Tyhle nové skicáky momentálně nebyly pár dnů skladem, protože jste je vykoupili, ale už je tady mám a budou skladem opět nejspíš ve čtvrtek nebo v pátek. Záleží, jak rychle stihneme vyřídit ty předchozí objednávky, které proběhly a byly zaplaceny, ale ještě máte stále čas do Vánoc si tento skicák koupit, ale bude skladem nejspíš až tento čtvrtek nebo pátek. Tak jenom abyste to věděli, můžete to případně říct rodičům, že teďkonce ve čtvrtek, v pátek by měly na e-shopu snad ty nové skicáky už být zase volně k prodeji. My se dneska společně vrhneme na stránku Skicákové místo, což byla vaše stránka za listopad. Chtěla bych říct, že možná jste zaznamenali, že nejsem tolik aktivní ani na YouTube, ani na Instagramu. Vzhledem k tomu, že celý měsíc mám takové jako střevní potíže i zvracení a nebylo mi skoro vůbec dobře, ještě stále to trochu přetrvává a nestihla jsem vůbec jít kreslit. Neměla jsem na to bohužel sílu, takže ode mě dneska bohužel stránku Skicákové místo neuvidíte, ačkoliv je to jedna z mých oblíbených a určitě se k ní pak vrátím. Takže minimálně si společně ukážeme vaše nejlepší skicákové místo kresby. Šlo o tuto stránku Skicákové místo, kde jste vlastně dokreslovali tuto slečnu, ale hlavně šlo o pozadí této stránky, kam ji přenesete. Tak a výhrou za měsíc listopad za skicákové místo jsou tyto penálky. Jak víte a říkala jsem několikrát, tak tyhle výhry všechny tu máme takové symbolické, ono tu od ty výhry ani tak nejde. Já pak vždycky jednou za rok v té velké kreslící soutěži tak tam jako scháním a i nakupuju sama fakt velké výhry za hodnotné ceny, ale tyhle naše vlastní skicákové soutěže jsou hlavně o tom kreslení, ale aby se neřeklo, tak vždycky mám pro vás alespoň nějakou symbolickou výhru. A jdeme se nyní vrhnout na vašich top 30 kreseb skicákové místo. Začínáme. Takže, Eliška Hurtová, Drawing Novak, Zdena Pichová, Art by Veru, Art Eli HH, Anet Pale, Violet, Moje kreativní místo, Draw with Dita, Mýval je fajn, Peťulka Art, Pečanová Jana, Kreativní účet nápadů, Skicák, Janča Skicák, Vendulinus, Martinka Nekorancová, Kartis CZ, Veronika Bart 1, Tammy Dream, Katarina Fafejtová, Humlovka Art, Kristy Art, Fan Art Rys, Drawing by Eli 3, Veronika 10 Obonika, Betty Drawings, Mika's Drawing Life, Drawing Ech, Monis Artis. A to je vše. No, jak jste se viděli, já tam mám minimálně 4 takový fakt top favority na výhru. A ježiš, tohle je vždycky hrozně těžký. Fakt jako minimálně 4 lidi by tu určitě měli vyhrát. Mika's Drawing Life se mi líbí. Betty Drawings. Tady ta slečna Christy Art. To je boží. Ale jakoby, hele, to se, ježišmarja, abych vlastně musela přečíst zase všechny. Hele, tohle je tak těžký, ježiš, vždycky vybrat jedno. Protože to každý máte jinak, no tohle je ale taky krásný. Ale na to kouzelné místo zase. Zvolím to podle toho, že se mi to fakt extra líbí. A ještě je to přinesený, opravdu vidím na kouzelné místo, protože to není ve světě možný úplně. A rozhodla jsem se, že vyhrává tentokrát, Kristy Art. Tohle je taky jeden z nich úplně to obrázku a tamhle je ve vzduchu ta velryba. No prostě je to opravdu kouzelný, nádherný a přesně to vystihuje asi to, co tahle stránka měla reprezentovat, takže
Ano, tak gratuluju moc, vyhráváš. Nyní se společně vrhneme ještě na výběr jednoho z vás. Celková účast byla 111 lidí. A teď vybereme jednoho náhodného výherce ze všech zúčastněných. Vygenerovat? 89, no tak to budeme počítat dlouho teda. Tak, mám skicákové místo nejnovější. A jdeme od spoda napočítat 89. výherce. 86, 87, 88, 89. Tada, gratulujeme teda Sasabi Art, která je taky jedno z naší dnešní výherkyní. Gratuluju. No, a protože já kresbu bohužel dneska nemám, tak se rovnou vrhneme na to, která bude poslední oficiální stránkou skicáku na dotvoření. Máte možná svoje tipy, favority, který byste chtěli společně ještě dotvořit, ale teďko oficiálně stihneme spolu už jenom jeden. To neznamená, že vy nemůžete do toho skicáku tvořit i nadále. I nadále bude váš, i nadále můžete po celý roky do něj kreslit. Opravdu po celý roky, ale protože jsme si vytvořili nový skicák, tak společně od příštího roku budeme tvořit do dalšího. Ale vy můžete celý tenhle skicák dotvořit. A nejenom v roce 2020, ale i v následujících letech. Proto i v následujících letech doufám, tenhle skicák bude stále na mém e-shopu k prodeji. Tak, a já jsem si rozhodla, že stránkou na dotvoření bude za měsíc prosinec stránka dodávka skicáku. Já jsem se totiž na tuhle stránku strašně moc těšila. Budete si moci krásně dotvořit tuhle vaši dodávku, já se na to hrozně těším. A opět teda půjde hodně o pozadí, protože doteďka jsme to pozadí hodně vynechávali, tak jsem si říkala, že není na škodu, když si ho znova nakreslíme. A hrozně se těším, kam s tou vaší dodávkou pojedete. A tuhle stránku máte čas dokreslit až do 1. ledna. Co se týče výhry, mám pro vás opravdu další jenom symbolickou, která tu ještě nebyla. Pokud jste si ještě doposud nikdy nevytvořili žádný náramek na ruku, nebo naopak rádi tvoříte, tak mám pro vás tentokrát jako symbolickou výhru pro dva výherce opět korálky na vytvoření vlastního náramku. Rozhodla jsem se pro 4 kousky s tím, že každý výherce vlastně dostane potom 2. Zašlu k tomu i gumičku na vytvoření právě, abyste si to mohli vytvořit i hned. A je to takové jako zábavné tvoření jen tak. Tady vidíte ukázku těch korálků, tyhle jsou krásně lesklé. A tyhle ty zase takový jako mořský mi připadaly. Tady máte na vytvoření jména. A tyto jsou zase takový jako kamínkový, trošku jako mramorový. Tak jo, přátelé, tak to je teda ode mě všechno. Vlastně ve lednu vyhlásíme vítěze té dodávky a na konci vám řeknu novou stranu skicáku už z tohoto nového. Tento skicák bude tenhle týden skladem, pokud jste si ho ještě nezakoupili nebo si ho přejete na Vánoce, takže se to stihne, ale musíte si ten skicák nejpozději objednat do 14. prosince, protože potom si nejsem jistá úplně 100% zda by to se stihlo doručit do Vánoc, tak raději si dám limit, že do 14. prosince a se to objednává. To je ode mě dneska všechno. Tak se uvidíme zase příště, mějte se moc hezky a ahoj!